dobrý večer, přátelé. Je tady pátek, ještě slavnostní pátek, velikonoční, to je jasný. 21. hodina, takže stream páteční, že? My to tady v pátek vždycky tak schrneme všechno, co se děje kolem nás, zejména tady Fix TV a tak. A e, doufám, že tady spolu pár desítek minut pobudeme taky vy, kteří už jste se omlouvali předem, jo, dneska mě přišly dvě omluvy důležitý, že, nebudete, že nebudou živě někteří přátelé u streamu, protože nějaká oslava nebo co, no ale ze záznamů, no tak v pohodě úplně. Na začátek, na začátek musím říct, že děkuji, děkuji za krásné dary, protože tento týden se jich sešlo, no taky před těma velikorocema, za prvé Pan Pipiš, od něj jsem dostal, já i paní Karol, paní Karol dostala takovou milejší figurku, já jsem dostal obezního zajíce, ještě k tomu v tmavých brýlích, tak pane Pipiši děkuju a přeju krásný pobyt na Slovensku. Obezního zajíce uložím tady. No, dnes mě tady navštívil v kanceláři kamarád Karel, se kterým máme jednu společnou věc, že milujeme Las Vegas, jo, a Karel se teď vrátil, podívejte, jakou krásnou bomboniérku mi přivez. Jo, tady máte v detailu dokonce, kolegové krásně nafotili, no to je hřích to spapat, jo, obrázky krásný. Karle, děkuji moc krát, také tady odkládám ad acta. No a prosím vás, vidíte hlavní rekvizitu dnešního večera, jo? Tak toto je slepice Jordana, krásná krasavice z porculánu, nebo z čeho to je, to těžký, jo, hrozně. A řeknu vám, jak jsem ke slepici přišel a taky poděkuju. Minulý týden v sobotu jsem měl z Brna večer jo, a zastavil jsem se v jedné restauraci, jen tak jako na občerstvení, jak se říká hezky česky, na občerstvení. A představte si, Přišla tam ke mně taková velmi sympatická dáma a pravila, že je z jižních Čech a že dělá, vyrábí, to slovo je keramika, z keramiky, doufám, že to jako nepokazím, věci. A obdarovala mě, běžela do auta, obdarovala mě touto slepicí. Slepice má uvnitř velmi podezřelý otvor, jak vidíte, no, to jako je. Jo. A já jsem při blížším zkoumání jako zkoušel, co, co to jako... A už jsem zjistil, protože jsem chlapec zvídavý, že do Slepice jdou krásně uložit danhilky, který jsem dostal od hodné paní Skořepové, paní Skořepová eh, taková kámoška naše, která nás občas navštíví. A jinak, prosím vás, do toho jde asi uložit kdeco. Takže pokud se ta dáma, co mě dala Slepici v restauraci, jo, u benzinové pumpy, pumpa, názvem, tady kousek za Prahu, třeba dívá nebo podívá, tak já za slepičku děkuju, protože víte, že já mám k, speciálně ke slepicím speciální, speciální vztah a považuji za nejkrásnější zvíře. Tak já dám... Jo. Tak nedám. Slepičku na zem. No. Tak přátelé, uh, na to ty já si musím zapálit. Pane kolego, jste tam vedle? Nevím, čemu se směte tak blbě teď. No. Hm. Tak uh, No prdele, to je, ono je to totiž strašně těžký a brát to do jedné ruky byla blbost. K čemu to? Chtěl jsem mi položit na zem, aby to tady celou dobu... No, dobře. Přátelé, poprosím vás, abyste povstali a minutou ticha uctili památku, této krásné slepice. Aspoň vidíte, jak to vypadá vevnitř. No, co s tím, jako teď? No. Tak to je teda začátek streamu. A to jsem si myslel, že bude mít takový hezký... Vole, to jsem tomu dal. Slepička. No. Minuta tichá, já i zhasnu, píše Miloš, Miloš Roušal. Adam Folta stane se. Taky se blbě směju, no, Marie byla nesmíte se, to je. To mě teda ale fakt štve. Teď nevím, jestli mám skončit ten stream předčasně. No musím si zapálit, abych se uklidnil. To je mi líto, vám jistě paní doveze jinou pipinu, <laughs> píše. Dan Král, to se asi nejde nesmát. Kej, to slepí. Ksavere, vy jste nešiká. Máte věropravdu slepíte grizlíček. Ja, slepí. ja. Ach jo, stanou se horší věci. Hanna Hajková, to je tady jediná rozumná. Tato to bere věcně. Střepy přináší štěstí. K savere, pošli mi to. Já to slepím. František Sedlář, dobře. Paní pošle novou. Eva Broďová taky přináší štěstí. Radka Luna píše, zabil slepici, no to abych v životě neudělal, slepice jsou moje kamarádky. Ale toto mě mrzí, protože jsem to, to měl naplánované, že budu mít na ubikaci jedinou velikonoční výzdobu, já to, velikonoce velikonoce jako moc nemám rád, stejně jako Vánoce, nevím proč, ta keramika se dá recyklovat. Tady píše Šikula, no to mě tady dáváte teď nálož, uh, Milada Čelaudová, mě, mě to teda k smíchu není, Milado, ty jsi jediná, kdo to tady se mnou trošku cítí. Stane se, no dobře. Jak se jmenuje Slepice? No, jmenovala se Jordana, krasavice moje. A teď vůbec nevím, co jsem vám chtěl říkat. No tak řeknu zatím, to je železná jistota, že vy to víte, že jsme tady dostali tyto krásné hodinky od firmy Heinz, tak já je tady teď zatím ukazuju na všech streamech. Jo, firma, představte si, která pečuje o nebo Pražský orloj, 1836 založená hodinky speciální edice uh, Petra Jandyk, na rozdíl. doufám, že to a už nebudu brát nic do rukou raději dneska, ano, a, a brzo ty hodinky budou někoho z vás, no, jsem děková za čokolády, jo, vůbec nevím, co se chtě říkat, chudák. Jak smutně tady leží, přátelé. Kdyby, kdybyste to viděli. No jo. No blbec se najde všude, tentokrát je to, to jsem já. Petr D. píše, dobře, doufejme, že Xaver nerozbije ty hodinky. No Xaver je idioté. No, už raději neberte nic do ruky, píše Jiřka, máte pravdu. Zdravím, koukám, že do XTV se bez dárku ani nesmí Tomáš Ježíšek, ale může samozřejmě. Uh, ale někdy občas uh, někdo přijde a přinese nám čokoládu, nebo tady paní, uh, paní hodná skořepová ciga, ale uh, já jsem je tak vtipně umístil do slepice, chtěl jsem, no, chudáku, jak se tváříte, no jo? koho by to nezamrzelo. Ještě naposled se podívám, Teď jsou ty velikonoce, já budu doufat v neděli, že stane z mrtvých třeba. Že přijdu v neděli a bude tady sedět na stole, jako by se nic nestalo. Pane Xaver, dovezeme vám jinou, píše Lenka Nováková. No, ale už nebude tak hezká, protože já už jsem tady do té... Do té byl zamilovaný tak hezky. Tak, Přesně, tady někdo píše, že leží v oboře, nožky má nahoře. Uh, tu slepici v klidu, já bych ji... <laughs> je drsný. Já bych ji taky rozflákal, tady někdo píše, <laughs> dejte si toho čokoládového zajíce na sklidnění nervů. No na sklidnění nervů, já mám cíko, ne, prosím vás. Ještě, to by mě chybělo ještě, víte, co je v tom kalorii, v tom zajícovi? Ale to já tady někoho postím takovýma věcma. Eh, skáču na začátek. Vladimír Šmidrkal s tady. Dobrý večer, Xavere. Děkuji vám i všem, kteří se dnes na pořadu podílejí. Vidíš, to děkuje ti. Tady Šmidrkal. No, a ty tady ležíš. Dobře. Krásné velikonoce, i když ateista, pacifista, tak neustále optimista, věřící na lidi a jejich svobodu. Pane Šmidrkale, to říkáte velmi moudře. Pěkný. A ještě ve čtvrtek jsem se díval ze záznamu, opět děkuji za dobře strávený čas a nadchla mě výzva vašeho živého dikatia, tak uvidíme. Prosím vás, toto nechme až na potom, ještě teď jako v této situaci, rozumíte? Já tady mám smutek a tady nemůžu s vámi žertovat vůbec. Věra 8917, krásné Velikonoce XTV a ráda bych byla přítomná na prvním nástupišti i v, případě, i v případě, vašeho, případě vašeho poselství k národu, které by určitě povzbudilo i barmské fialové ženy. <laughs> tady bych, díky, tak ještě tady. Pro je, je vy jste tak hodní, jak stala z mrtvých v repríze, to je pěkný minuta ticha, jasný. Věř, že jste citliví lidé. Pan Šmidrkaliště píše: Lidi přijdou o, ká, o, o krávu a pijí mléko dál. No, e, vám už jen e, slepici z Molitanu, píše Jaroslav Motloch. No, já jsem kdysi dostal takovou plišovou překrásnou krasavici. Taky tak jste ji nikdy viděli, ale já jsem ji dnes odpoledne hledal a není, může to být částečně tím, že já mám hm, zákaz přístupu do skladu, protože tam vždycky buď to něco rozbiju, nebo už pak nikdo nemůže nic najít. Jo? Na mě jsou tady hrozně přísní, samozřejmě, jak jste to pochopili. Dobře půjde slepit, jasně. A Zita. Zita je tady 499 korun. No. Posílám příspěvek na novou slepici. Já jsem slepici dostal, Zito. Dostal od paní u benzinové pumpy. Hodné, jo, takové sympatické. Byla tam s partnerem asi, jo, pozdravila mě to. A, a já ji ochraňuji. Panu řidičovi jsem říkal, uložte ji prosím vás do auta, tak ať se nerozbije. A ještě jsem mu říkal, že když se rozbije, že mu rozbiju držku. A, a to je jedno. Takže, no. Takže nemusíte, ale pro vás to. Já jsem dnes připraven, totiž nemám žádnou cenu tady tentokrát pro nejštědřejšího donátora, ale mám se dneska vybaven zito. A tady takové ty odvážnější donaty, kdy už

dostanete tady takovýhle bombóny, zito, to vám nechám poslat, a k tomu ještě pitlík strašně dobré čokolády, prosím vás, velikonoční, to má maner velikonoční tady akci, takhle dostanete to poštou, takže zito, pošlete mi do, na XTV zavináč, ne, Stream, já jsem z té slepice úplně v prvě. Stream zavináč xtv .cz, tam pošlete poštovní adresu, protože vás musím odměnit, jo, to je právě takový jako hezký od vás. Moc jich tady nemám, ale nebojte se. Pojďme se podívat, mám tady jako vždycky v pátek ukázky, abyste věděli, že na XTV se neflákáme, naopak, jako makáme. Kety píše, já se nesmí, je mi to líto. Kety, děkuju. Děkuju, no. Všichni tady píšou, že půjde slepit, ale jenom jeden člověk napsal, že by se o to pokusil. To vždycky dost, já radit umím celý život a díky za to, ale na první ukázku, protože paní Alex, Alex Minářová, skvělá moderátorka, já jsem připomenu znovu velmi rád, že rozšířila Alex, paní Alex tady řady a měla tentokrát v rozhovoru pana generálního jo, z VZP, pana Kabátka. Velmi zajímavý témata. Já jsem se na to video vlastně podíval až dneska odpoledne a zjistil jsem, že tam říká spoustu zajímavých věcí pan Kabátek. Například tam probírali eutanázii, no, vidíte zrovna tady, jo. Ale e, i toto téma, které probírali s paní Alex, mě zaujalo. Celé to video je na XTV a vy se podívejte na ukázku. Já si ještě jednou půjčím údaje od stomatologické komory. Mm. Stomatologická komora říká, že každý rok jde zhruba 200 stomatologů do důchodu, a což znamená ukončení pro zhruba 300 tisíc lidí, ukončení péče, mm. a ti lidé nepřichází do péče dalších stomatologů. A tím pádem tady vzniká problém, nebylo by právě řešením, nebo je řešením zajistit to, když jde. Řekněme, seniorní stomatolog do důchodu tak předání péče do, už do rukou nových lékařů, nových stomatologů? To je, to je, o registraci klientů. Ono to je obecně o tom, že uh, si ty, ty dvě tvrzení trošičku protiřeší, Jestliže říkáme, že tady máme uh, dostatek stomatologů a zároveň říkáme, že nám odchází stomatologé do důchodu a nemá jak kdo léčit, tak popíráme to tvrzení za A, že máme dostatek stomatologů, když to PS absurdní. Ale zase mluvíme Ale... o těch oblastech uh, jasné, uh, s a podobně. my, jsme, my jsme udělali několik kroků ve schodě s panem docentem Šmuclerem, to znamená, vytvořili jsme nový mechanismus úhradový, takovou pseudokapitační platbu, který motivuje právě stomatologa, aby registroval nové pojištěnce, to znamená, že v regionu skončí kolega seniorní, tak je tam určitá motivace na to, aby si nové klienty zaregistroval. Neříkám, že to funguje 100%, je to bych váhal, ale snažíme se na to, na to cílit a zároveň tam zaznělo úplně na začátku, když se vrátím k, té, k tomu úplnému úvodu, ve kterém jste mluvila o tom, že pojišťovna nemá, nemá, prostředky na smlouvání. My nabízíme smlouvy v těch lokalitách, kde nám zubaři chybí aktivně. My vypisujeme výběrová řízení a není zájem. A není zájem. No, je to tak řečeno, není zájem. Nehlásí se nám nikdo do, výběrových řízení. Takže já si myslím, že je to opět komplexnější problém, že tady možná není tak, taková situace, jako u praktických lékařů pro děti a dorost nám opravdu chybí. A tady je to spíš o tom nastavit ty úhrady, ale zároveň obsah té úhrady, to znamená rozsah té služby hrazené tak, aby zubaři Měl zájem mít i do těch oblastí, které jsou dneska venkovské přírodní a tak dále. Tady cítím, tedy vy jste říkal, že jste byli ve shodě s panem docentem Šmuslerem, tak teď cítím trochu rozpor. No Já, já si nemyslím, tak ono být ve shodě s někým absolutně to úplně nejde v tom našem světě, tak samozřejmě je tady Páce, pojišťovné, je tady poskytovatel ten daný segment a vždycky je to o míře schopnosti se domlouvat a já bych řekl, že s panem docentem můžeme asi v řadě věcí třeba souhlasit, částečně souhlasit, ale tak ta debata je konstruktivní a my že by tady byla ta debata ve všech těch segmentech ostatních nějak kontroverzní. Je to vždycky o nějaké debatě. Vždycky chápeme, že ten poskytovatel by chtěl více. My zase musíme řídit nějakým způsobem náklady na zdravotní služby, ale já bych ty debaty označil za velmi konstruktivní. Konstruktivní nežší, a směřují k řešení. Určitě. Směřující určitě. k řešení. Jinak by smysl. Video paní Alex s panem Kabátkem najdete na xtv.cz, už to tam vysí, Mrkněte, jako to jsou věci, které každý z nás jo, může potřebovat. No. Tak Mirek z dvou km, díky. Luděk rozehnal, vida mrtvou slepici. Je mi jasné, proč takové ticho po kraslicích. Kraslice, <laughs> to je další kapitola. Nevím, myslím, že od vás, pane Rozena od jsme dostali předčasem takový platíčko plný krásný kraslic, ne dvě. A to byla z toho taková bojová hra, protože se to tady dnes večer hleda, dnes dopoledne hledalo. A e, bylo, to, bylo to, prostě napínavý, máme vyzdobenou krásně produkční místnost a už jsem pochopil, proč to nedávají mě tady do rukou, protože jsem nebezpečný element. Nic si z toho nedělejte, slepice na světě e, Habakuk, no, máte nakonec pravdu. Tak Tomáš Ježíšek Savere, a co na to vaše slepičky, kdyby to viděli, máte pravdu, Tomáši řekli by, že mají špatný pána. Gryzliček135 uh, Mistře, nemůžu vás takhle vidět. <laughs> Nechte ji úplně produkční. Stavím se v týdnu u vás a speciálním lepidlem jo? to asi uh, slepím. A mám pro vás něco k vašemu závodu s panem Holcem. Gryzličku, stavte se. Uh, na vás bych si vsadil. Vy jste v tomto takový kujon. A doufám, že mi dáte do pořádku. Gryzlíček hodný, jo, tady. No, přátelé, teď je, abychom taky zabrali o ty vážnější věci, to musím říct. Za prvé, já už jsem tady minulý týden eh, naznačil nebo upozornil na osud této knihy. Našli jsme jich ve skladu ještě několik založených, takže to nebyla ta poslední minule, to byla dezinformace. Zločiny bez zbraní, po dlouhé době zakázaná kniha <laughs> v této zemi. Jo Prostě kvůli jednomu e, dotčenému pánovi, jo, což jako já tak úplně e, nevnímám, ne, nebyl jsem, nesvítil jsem, nevím, ale myslím, že to je ten případ té klasické potrofené husy, která se ozvala. O to víc mi to baví. Ale jen co tady na streamu zaznělo, že tato knížka je zakázaná, nesmí se prodávat, nesmí se z ní dělat, tak představte si, že mi někdo poslá screen z. Ano, to je přesně on z Aukra. Představte si, po té, co knížku e, zakázali, a já nevím, jestli by jsme tady těch zbývajících asi sedm. Knížek nebo kolik jich tady je dat, neměli uložit do trzoru někam, jo. Tak někdo, nějaký kujon, který už jí měl koupenou taky šupru na aukro a vydražil <tějí> za 2600 korů. Věřili byste tomu? Jako ona je dobrá, jo. Marie Formáčková a Kolektiv jsou tam brutální věci, brutální příběhy, ostatně. Některé z nich jsme rozebírali včera večer na rádiu Xaver s panem Václavem Peričevičem, což je předseda spolku Šalamoun. A ten tam o některých příbězích z této knížky mluvil. A jestli ještě máte někde po ruce, rychle si opatřete, protože ta brzo se by vám třeba mohlo stát, že vás někdo zavře po ulici, když s ní půjdete, tak vás pošlou na Libavou třeba na převýchovu. Tak představte si, že prostě takhle uh, aukro, jo. No, a propol, když jsem u aukra, tak nebudu s tím dlouho zdržovat, dobře víte, že na podporu akce Xaver jede, jo, je na aukru podepsaná vele, velká pohlednice, tu nám pan Jakub nám že zajistil, krásnou s panem Molcem jsme podepsali, na aukro vystavili a já se podívám, mám to tady nachystaný, už této chvíli 4400 a samozřejmě vložíme na transparentní účet XTV a použijeme na akci um, Xaveride. Jo, takže to je potřeba. Motýlek píše, opravdu už se už zakazují knížky? Ano, ano. Jo, je to tak jako zvláštní. Um, já ten osud knížky budeme samozřejmě sledovat. My tady o ní budeme mluvit pořád. Znáte to, když se něco zakáže, má to stokrát větší reklamu a stokrát víc to každý chce a stonásobně se to k těm lidem dostane. To je stará pravda, takže si myslím, že byť já v tom teda nejedu ani zleva, ani zprava, tak někdo se této skutečnosti trošku amatérsky jako nedopočítal. Ale knížka Zločiny bez zbraní, druhý díl, pokud byste ještě někde chtěli, tak já ji vám doporučuju, protože myslím, že tam jsou některé případy. O jednom si případu teď jako něco natáčíme, už brzo na XTV se dozvíte, typu tak tři týdny. Babička Uvalská píše, no, to tady píšete, paní, ale no, dobře, to si budeme knihy opisovat a půjčovat, že? A na cyklostylu dělat, že? Vzpomínáme tu dobu, jak se černí baroni a tak. Hm, dobře. No. Tak, uh, Luděk rozehnal ještě posílá na tu slepici uhu porcelán keramiky speciální. Oh, to bude asi nějaký, nějaký, typ lepidla. Velmi silné a účinné ano krylátové lepidlo. -krylátové lepidlo. Pro lepení porcelánu a keramiky. Teda, Lučku, vy jste skvělej. A knihy tady někdo píše, knihy se zakazovaly v normalizaci a my jdeme vstříc nové normalizaci, jasný? Vladimír Šmidrkal, knihu jsem od vás získal, děkuji za ní a slibuji, neprodám, budu půjčovat, i když vím, co se s půjčenými knihami stává. Každý máme zkušenost s tímto bohatou. Pane Šmidrkale, vy už posíláte dneska několikátej donate. Pošlete vaši poštovní adresu na stream zavináč xtv. Jo. A tady vám dávám Dneska velikonoce, jo, já naděluju tady, jo, strašně, strašně dobrý věci od maneru a ještě navíc to nejsou žádné kalorie, no, nebo minimum. Takže dneska to tady paní Karol degustovala a trošku jsme to rozebírali a paní Karol, jak je vtipná vždycky za každý okolností, jo, i ve vážných situacích, tak si vzala tu jednu čokoládku, takhle tady tu, a říkala: Já v tom žádné kalorie nevidím. A má pravdu, samozřejmě. Jo. No, takže, pane Šmidr, ale prosím, pošlete adresu. Tak to je příběh zakázané knížky, já vás poinformuju dál, jak to, jak to bude vypadat. Vy, co ji máte, tak jí na aukru neprodávejte. Ta bude mít jednou velkou hodnotu. A já poprosím hned po velikonocích, aby kolegové tady těch zbývajících asi pět nebo šest hodili na e xxtv, tak tam občas mrkněte. Měli byste jít, jít doma. My jí prodáme, i když bude zakázaná. Je? No, to je tady na dobrou věc. Tak, doufám, že jste se alespoň někteří, a teď je ten okamžik, kdy říkám, pište mi s dovolením váš názor, protože já si ten čet... Vždycky projdu večer po vysílání a e, nazbírám tam spoustu inspirace. Doufám, že jste se dívali někdo včera na události a komentáře na České televizi, protože tam byl přítomen, co by host, soudruh Macinka, náš kolega tady streamer, jo, motoristé sobě a e, nějaká paní od Pirátů, byl tam tež pan Bendas OD a ještě jakýsi jeden pán, jehož jméno jsem zapomněl, aktivista, no to já jména aktivistů pro jistotu eh, raději zapomínám. A probírala se tam ta třicítka v Praze, jo, což je naprosto šílený. A eh, možná vás ten názor překvapí, já jsem absolutně pro jakoukoliv eh, debatu o tom. Jo, ať se vede nějaká debata. Ale aby pár idiotů eh, kvůli tomu, blokovalo tady magistrálu. Opět jsem to sledoval tady z okénka od paní produkční v týdnu. Opět kráčeli ti mladí lidé, kteří asi nemají žádné starosti a než někomu otravovat život. A znovu jsem stál zamišlený u toho okna, viděl jsem ten průvod a říkal jsem si, jako kdo to platí, ten třeba ten policejní doprovod toho, jo, jestli, to si, jestli to pak někomu vyúčtujou, protože to jsou všechno naše peníze. Viděl jsem ty oprávněně naštvaný řidiče, jak na, ně, jak na ně troubili. V duchu jsem si říkal, doufám, že nějakému tomu řidiči neujedou nervy, když tak míjeli tu eh, demonstraci, která šla v jednom celém pruhu a blokovala. Samozřejmě nebylo odhadem dosta lidí, tam bylo víc, tam nebylo ale i tři blbci umějí zastavit magistrálu, dokonce tak, že neprojde sanitka, že jak víme z posledních měsíců. Hrůza, absolutní hrůza. A já si totiž myslím, že bychom tento způsob nátlaku měli odmítat my jako veřejnost. Já si prostě to vůbec, já si to vůbec představit, že bych někam proti něčemu šel protestovat tímto způsobem, abych někomu způsoboval nějakou škodu a nemalou škodu nám všem, protože někdo to zahajícovat musí celý. A teď pan Macinka, toho chci pochválit, protože za prvé to nebyl jiný Macinka, byť seděl na ČT24, než ho známe tady ze streamu. <laughs> Ina tady píše, Ina Kalusová, na hrobeček, Ježíšmarja, no, díky za dvě kila. No a uh, byl samozřejmě uh, trošku naštvaný, trošku uh, se tam vysmíval, protože se měl pocit, že ta paní Pirátka, která tam hrdě prohlašovala, že sice je řidička, ale na kole, že ujede každý rok 2000 km. To bych chtěl vidět. No ale uh, myslím, že ta jedna část těch diskutujících, tedy aktivista a Paní Pirátka, to jsem si říkal, to je opravdu uh, případ pro uh, nějakého uh, psychiatříka. Zatímco uh, nemůžu si pomoct, jsem uh, samozřejmě staromilcem asi, ale ten pan Benda a pan Macinka tam říkají naprostou pravdu, prostě hrůza, hrůza. A já vůbec nechápu, uh, o co těm lidem jde a čeho chtějí dosáhnout a proč to pražská radnice povolí a povoluje, tak to bychom měli potom řešit u voleb, to je jasný. Velmi správně tam říkal pan Macinka, že někdo to ve volebním programu neměl, že teď po volbách pár měsíců s tím začnou otravovat. Zajímá mě váš názor, a já si ho počtu, jo, ještě tady zkusím nějaký ocitovat, jestli by, o, oni říkali, je to tak v Berlíně, je to tak v Paříži, je to tak v Londýně, ani všude, tak proč by to nemělo být tady? No tak, chápete, jo. No. Hruza. A zajímá mě, co si o tom myslíte vy. Babička Mary píše, pane Xaver, teď mimo téma, měla jsem slíbený plecháček, za pohlednici a platbu Xaver Jede a nic. V obchodě byl také vyprodán. No, plecháček Xaver Jede ještě není vyroben. Ten je ve výrobě, říkal dnes náš pan vedoucí tady, že plecháčky Xaver Jede dorazí někdy do konce příštího týdne. Takže, babičko my vydržte, my to tam myslím, píšeme, že to bude nějakou dobu trvat ale viděl jsem ho na fotografii už a vypadá půvabně. A e, máme několik sběratelů těch našich jo, hrníčků XTV a 5 let XTV a Radio Xaver a Xaver Live a toto už je pátý do edice, takže e, dostanete samozřejmě. No, tak jo. Stanislav Kohout se čtyřma kilama. Mistře, jako... Pane Kohoute, to příjmení nevím teď, jestli úplně jste teď tady, jo. Mistře, jako Kohout vám slibuji, že když to nevíde s lepidlem, nějakou pěknou slepičku vám seženu s donatem 4 kila. Pane Kohoute, napište také, prosím, vaši poštovní adresu a já vám tady jo, připravuju velikonoce od Maneru s Xaverem, jo. Přijde vám to poštou, no, Dobrý. Tady eh, někdo píše, že 30, třicítka v Praze je hloupost. No, nevím, jestli to hloupost, třeba to, třeba to byla hloupost není. Ale chtělo by to asi eh, prodiskutovat jinak, než nějakým nátlakem. Můžete, jak to je, jak to je odporný eh, a co si m, relativně normální člověk eh, myslí o lidech, kteří se jdou přilepit eh, k silnici. Jo. O lidech, kteří jdou a. Eh, na uh, obraz zácný od starých mistrů, prostě rajčatovou omáčku nebo co. Já tyto lidi považuji za fanitik, fanatiky a za blbce a nemá se tomuto uhýbat. Je to uh, prostě poškozuje se tím nějaký majetek, stojí to nějaký peníze z těch veřejných peněz jo, a, a nemá to tak být. No. Tak, Jan Panuška, až skončí dolar, jako rezervní světová měna, tak USA zbankrotují a naplacení placení aktivistů dojdou peníze. No, kdyby to tak bylo, kdyby to tak bylo, John, John z Ameriky mě přeje hezké Velikonoce. John já taky vám přeji hezké Velikonoce a moc zdravím, jak vy říkáte, do Detroitu. Jo, snad se tam máte dobře. Kdyby to. Mělo být konec tady těch debilních aktivistů, tak bych se přimlouval, aby ten dolar skončil zítra, jo. Ale prvně musím prodat těch 150 dolarů, co mám doma někde z Kovan, nebo už možná ani nemám, jo. Dobře, Barbara Koboušková, poštu v Česku chtějí z části přenechat nějaké společnosti z Ukrajiny, to jsem neslyšel, v Polsku už to jede, teď se chystají k nám, máte nějaké blížší informace? slyším to uh, poprvé. Paní Kaboušková, takovou věc, nevím. A myslím si, že společnosti z Ukrajiny mají teď trošku jiné starosti, divil bych se. Samozřejmě to, co se děje kolem pošty, je porvod, tunel, hrůza. Mm. Jo, je to, byl tady Robert Šlachta, teď v týdnu na rozhovoru uh, v XTV a ten tam mimochodem uh, říkal, uh, Říkal, že pošta je krmelec pro politiky, no když se podíváte na ty smlouvy, mimochodem Jana Bobošíková to nedávno v tom svém pořadu uveřejnila, odzdrojovala, kdo všechno si tam chodil pro peníze a společnost Kefir v Kolíně, no dlou, dlouze jsme to řešili ve Vilzonově 10, doporučuju mrknout na to, ale pojďme se teda podívat na Roberta Šlachtu na ukázku. Video už je na xtv.cz a já vám ho velmi, velmi doporučuju. Před pár dny proběhla demonstrace před úřadem vlády. Promluvil tam Andrej Babiš a statovali mu tam někteří odboráři. Statovali jste, řekl. Dobře. A na mě to tak působilo, uh -huh. tak jenže já se chci ptát na něco jiného. Vy jste v té chvíli dával na sociální sítě Status, že odjíždíte do Jeseníku skutečně tu vládu dohnat a něco jim říct. Jak to dopadlo? No já možná jenom k té demonstraci se vrátím. My jsme ji podpořili v těch prvních, ne když v odbojáři byla že si myslím, že je dobře, dobře podpořit ty témata a tam téma bylo zvyšování, nezvyšovat věk odchodu do důchodu, což je téma, které i my jako běhnutí docela posazujeme už parlamentních voleb, takže jsme dali, dali jsme podporu tomu. Do té doby nejsme slyšeli, že jsou zúčastní politici, protože poté v pondělí začalo posakovat, že tam byl pozván Babiš, že tam byla pozvána Konečná, že tam byl pozván Šmarda a SPD někdo. Takže pro mě už to ztratilo i ten punct, to je, to řekl bych, možná nezávislosti těch odbojářů, protože já si myslím, že v dnešní době, pokud někdo může spojit jednotlivé hnutí a jednotlivý strany, jednotlivý témata, tak by to měli být odbojáři a měli by to na těch tématech, na těch odbojářských spojovat. A pro mě, a ono to pak na té demonstraci bylo i vidět, že když tam byl, vy jste to řekl sám, ex Babiš, tu, myslím si, tu demonstraci ukázal sám pro sebe, protože to bylo zejména o Babišovi, o jeho bundě a o konečné, že se tam spolu bavili a, a to celá ta demonstrace zapadla. A my, jak jsme se dozvěděli, že ani vláda nebude v té době vlastně, že ujela do jeseníku, tak jsme si řekli, že pojedeme do jeseníku, pojedeme položit otázky PMI Fialovi. Bohužel to dopadlo tak, že když jsme přijeli do jeseníku a pan Fial se přesouval z jednoho bodu do druhého a šel po jeseníku, po, po městečku, tak já už jsem ho jednou konfrontoval, když byl v Pohořelicích u nás, tam ještě ta ochránka nefungovala asi tak, jak by úplně měla. Ale tady už to bylo takový to klasický vajíčko, kdy, kdy kolem Pemia byli byli dva okajovy vlastně těch nejbližších ochránců a potom policistů z obvodního oddělení. A když viděl nás, tak jsme se honili navzájem, jeden do vlastně, a dopadlo to tak, že jsme ho ani nedohnali. Bohužel, když se schoval na městském úřadě, poté policisté řekli, že už dál nemůžeme, že vlastně nebudeme připuštěni. A zajímavé bylo, že za náma chodili občané Jeseníka, kteří chtěli s PMIem pomluvit, když šel po té cestě a mediálně se říkalo, že, že vlastně s občany by se potkal při cestě Jeseníku. Ani nebyli ale připuštěni jakoby k tomu, aby tomu PMIem mohli ty otázky Co pochádat. jste mu chtěl říct? Já jsem mu chtěl jenom říct, aby začal, aby začal je konat. Tak, vidíte to. Aby začal konat. No tak na Roberta Šlachtu Brkěpe na XTV. Je tady spousta zpráv, tak abych někoho tady donejtovaného nezapomněl, to je povinnost. Jirka Maso píše: Tu slepici můžete klidně svést na mě. Já jsem teď na XTV něco jako Hromosvod a zlej volič pětikolky nebo co. Dostal jste e-mail, máme se rádi, nechápu. E-mail jsem, myslím, nedostal žádný. Nebo si nespomínám, čeho by se měl týkat. Otázka, dostal jste e-mail, no já dostávám každý den tak 100 e mailů, ale, tak, ale nevím, který konkrétně máte na mysli, ale nějaký e-mail Jirka Maso si neuvědomu teda. Ondra N. navrhuju, aby v rámci akce 30 pro Prahu uklidil každý z pomatených aktivist, aktivistů 30 km pražských ulic, Stačili by 3 km. Máte absolutně pravdu, Ondro, je to výborný nápad. Ale to se jim samozřejmě nechce, protože u toho by jim neasistovaly ty televizní kamery, rozumíte? A o to tady jde. Hmm. Ivana Miková, nádherná, nádherná, vypálen, nádherně vypálená keramika, opravdu kvalitní, krásně, zvonili, když spadla. A to, to je reklama pro paní Keramičku. No, když já ani nevím, jak se paní Keramička jmenuje. No, já jsem taky blbec se měl to zeptat. Xaver nový, Xaver, máte krásný, Nick. Dobrý večer, pane radní mistře. Kdy plánujete představení vozidla Xaver Jede? Jste super všichni z XTV. Řekl bych, popravdě, je to už jenom otázka hodin. To to ví. Teď jenom typuju, že to bude hned po velikorocích. Ale ještě nějaká drobnost se může vyskytnout. Jan je Wagner, televizní poplatek v vozovkách přístavu pravdy se platí s radostí. <coughs> Pane Wagner, děkuji, to je pan Wagner Sherlock Holmes. Načetl skvěle Sherlock Holmes, je, je co by audioknihu. Moc vás zdravím, rád vás uvidím zase někdy. Jo, jo, jo. Milada je tady, Milada, Xavere, co říkáte na otevřený dopis pana knižáka premiérovi, na to, že Česká spořitelna přestane podporovat VŠE, e, pokud neodvolají pana Ševčíka, děkuji vám a nebuďte smutný. No nebuďte smutný, no tak to je. Já jsem jenom zahledl někdy titulek, že profesor Knižák psal panu premiérovi, to si teprve musím počíst, že Česká spořitelná přestane podporovat e, no, tak se hovno stane, ale nevím. A myslím, že zatím celou tu... Mm, Celou tu anabázi vede Ševčík, jo, ten zatím tahá za další konec provazu a e, relativně myslím, doufám, že to přežije a panu Ševčíkovi fandím, ať jsou okolnosti jakoli složitý, prostě není to, není to tak, že by ho měli odvolávat, to určitě ne. Děkuji vám a nebuďte smutný, píše Milada. Milado, díky, taky, taky děkuji. Petr Tilman. Zdravím k příspěvek na uhu. Slepičky mi to určitě vstane z mrtvých a bude mít ještě vyšší hodnotu, než měla před nechtěným pádem. No, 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 no. Tak 499 korun, tak to už si zasloužíte, Petře. Říká se tomu v biznesu do vyčerpání zásob. Já tady zásob moc nemám, ale Petře, Petr Týlman, pošlete na stream zavináč xtv.cz, poštovní adresu. Vladimír Šmidrkal, jestli se mohu zeptat, co volby ve Finsku a Bulharsku asi nedopadly dle představ našich vševědů, protože média mlčí. Tak podle toho to poznáte, pane Šmidrkal. <laughs> Vladimír Zemek, mistře Vilzonova 10 a za stranu a za lidi super, doporučuju všem. Vilzonova 10, jo, to bychom si teď mohli tam šupnout, protože tentokrát, když bylo den před velikonočem včera, když jsme to s panem Holcem, rozumíte, už to tak bylo všechno na spadnutí ta atmosféra, tak natáčeli, tak jsme tentokrát udělali vylozonu 10 otevřenou, že není zcela výjimečně pouze pro a nechali jsme ji přístupnou široké veřejnosti, jo. Pošta jako Krmelec, Jurečka jako Corleone a tak, tak jsme se s panem Holcem zase jen tak pobavili, eh, zavtipkovali trošku na některá vážná témata a vy se teď podívejte, jak to vypadá. Doufám, že nešíjete u stejného krejčího jako Jan Kroupa. to inspirovalo, mě to inspirovalo. Jo? No jasně. Já, tak taky na to doba, ne? Říkám, pojďte nevím. dál, pane Kroupo, nějak vám pípá sako. No. <laughs> Nedochází <laughs> <já> mám... baterka. <laughs> ale já mám tohle sako zapnutý furt. Ale víte, s čím mám problém? Jak, jak, Když někdo něco nahraje a vládě se to hodí, tak je správný nahrávač. A když to nahráje nesprávný nahrávač, tak je padou. Že jo? Teď najmon je padou, ale děti, které si nahrávají učitele, tak jsou dobrý. A já to mám zapnutý furt a právě někdy úplně nevím, jestli je to správný. No nevím. je to lepší furt. No jasně, to víte, že jo. Protože jaký se může změnit doba, že jo, a vláda? No. A uh, mě kolikrát jako uh, napadlo, jak to vlastně funguje. Já jsem ho neviděl živě pana Kroupu mnoho let, ale je to určitě pomluva a nebude to pravda. A je to nezirifo, ale, podle mě, nějaký nechutný. Ale on prý takhle na tom saku v rohu má dobíječku, jak na mobil. Já a přijde někam na, na návštěvu a říká: Rád si u vás sednu, dám si kávu, mohl bych sedět někde u zásuvky, prosím vás. <laughs> No, to tak je. No, to je, to je takový, ale pro, je to ve veřejném zájmu, pane uh, holče. Je ale to se, pořád. pořádku. On má pět těch štěnic tolik, že to žere jako elektroauto, takže on má <laughs> nějakou nabíječku, prej velkouš. velkou už. Jo? Hm. jo, takže za sebou vozí prostě na přívěsu. Jo, jo, jo. Nebudeme si z toho dělat srandu, protože stejně všichni jedno, nebudeme natočení točení, na hraní a... No to už jsme. už, to, už, to už jsme. jsme. Od nástupu výkara kuštěna na vnitro už jsme. No. Já bych na toto téma snad ani nežertoval, pane Holče. Jsou ty velikonoce, co? Jsou ty velikonoce, má to být hezký a pojďme ještě, mě zajímá ta česká pošta. Mě to My Jste pozátorá... se nějak fixovaný na to? Jsem hodně, protože rušit lidem tady 300 poboček, neboli říct těm lidem, doteď jste si stěžovali, že stojíte ve dlouhé frontě na poště, tak budete stát dvakrát tolik, hajzlové. A mně to přijde vůči občanům, kteří tady roky platí daně a platí tady prostě politikům prachy na to, aby mohli dávat odměnu Jurečkové za vyhazov a tady politikům, aby si mohli objednávat s amatéry. Mně to přijde prostě s prostým určitě musí... lidem. Ale těch vyhozených peněz za školení, oni tam třeba mají, že, že školí někdo vyjednávací taktiku. Ale počkejte, já ještě... <laughs> Tady přijde poštačka. Děláte... Dobrý den, nesu vám důchod. Budeme vyjednávat, paní Poštěčko, máte Zobrý, školení. Vy na mě děláte dojem, že byste tam chodili taky pro důchod, nebo pro nějaký dávky. Kam? Na poštu. Ne. Jak to hájíte, že jo? Já jsem nebyl Je na na poště... tam pečený Já jsem nebyl na ne. No, vidíte to. Vilzonova deset a tady se dívám Irena Hrobská píše Zdravím, dnes jsem si několikrát pouštěla vilzonku s panem Holcem. Trhalo mi to bránici trefné, vtipné, ďábelské. Nazdílela jsem, kam se dalo. Tak za to paní Ireno samozřejmě děkujeme. No. Jiří Vašina třicítka oproti současné desítky, super. Zrychlení provozu, vítám. No, oni, ono se to nějak měřilo, to jako vypadá, že ale to si myslím, že je optický klám. No to je jedno. Jakub Smižík, Velký pátek odteď bude znám jako den, kdy Xaver zabil slepicí. <laughs> Zpětně se pak podívejte, jak jste se tvářil a budete se taky smát. No to samozřejmě, ještě když mi to takhle tady Jakube k tomu ponoukáte, tak to se samozřejmě podívám, no musel. No, Drahomíra píše Vilozonka paráda a Petr Kroužel píše, že Vilzonova 10 byla super. Ondra, mít peníze v, pol, v politicky aktivistické bance je hodně riskantní. Doufám, že to klienti české spořitelný si to uvědomí. Ondro, to si myslím, že jste uh, úplně čal do živýho a lépe bych to neřekl. Děkuji za to. Vašek Medek, členem Fanoušek 2XL už je 39 měsíců. Je, to už je 39 měsíců. Je velký pátek, slepička zemřela za naše hříchy. Amen. No, i, i, i tak se to dá říct. Jiří Kříž, pěkný večer a děkuji za vaše léčící vysílání. No, tak já tady pane Jiří Kříži léčím, takže podívejte se, jak chuděrka dopadla. No, Tak to nebylo. Z Petr Budeš, ta slepice v pondělí vstane z mrtvých, v neděli je z mrtvých stání, myslím, ne? Jaký se v tom moc jako neorientuju. No, uh, přátelé, předpokládám, že sledujete uh, teď v týdnu, co se děje v Americe kolem Donalda Trumpa. Uh, taky mě zajímá váš názor, taky mi napište, jestli uh, můžete. Dokonce, dnes jsme to probírali v potrženo sečteno, mimo jiné, jo. Ono mu hrozí nějakých 134 let <laughs> za ty trestné činy, za které je obviněn. Nevím, jestli se to také neotočí naopak, než se očekává, jestli mu to na popularitě naopak nepřidá. Taky odborníci a právníci se vyjadřují v tom smyslu, že tomu sice hrozí, ale že teda klečet nikdy nepůjde, takže Bůh ví, jo. Uh, něco jiného by, kdyby se do toho vložila paní Černochová, jo, že by Trumpa vzala na Libavu a tak, no ale to je jiná kapitola, to je prostě za oceánem, tak to se nestane. A um, uh, mě by velmi zajímal váš názor na to, jestli uh, si myslíte, že to je politická hra kolem toho Trumpa, nebo že to je skutečně jako problémový <laughs> člověk s kriminální minulostí, Protože, co si budeme říkat, jo, blíží se v Americe volby. Dneska jsem někde četl, že ten pan Biden znovu se bude ucházet o pravděpodobně o post, což mě teda přijde už úplně šílené. A když jsem hovořil s některými zúčastněnými teda s lidmi, co žijou v Americe, tak říkali, že tam mezi lidma moc velkou popularitu nemá. No, ale to už se říkalo před volbama, nakonec vyhrál Bůh, jak to bylo, nechci to spochybňovat, taky jsem mu to nesvítil, ale mm, ruku do ohně bych za to nedal. A e, říkám si, že to, co se děje teď, tomu Trumpovi samozřejmě pomůže. E, Trump jako velký hráč přiletěl provokativně tím svým Boeingem, černým s nápisem Trumpa přijel tou kolonou, že, k tomu soudu, aby dal najevo, kdo je v zemi králem, Mám pocit, že to bylo takový velikářský gesto, který ale v tu chvíli se sedlo. Jako jo. že to, ani nevím, jestli, jestli, mu v tomto fandím, ale asi ano. Asi mu spíš fandím. Bůh ví, jak tam v se zamotal s nějakýma prostě děvčatama, no nevím, nevím. Jestli to je zrovna jako věc, která by měla stát v cestě Volby prezidenta, Uvidím. počtu si, co si o tom myslíte vy. No. Takže uvidíme, přátelé. Ale to všechno, co se děje okolo, je teatr skvělý. Dělají to dobře, a ono už vlastně jede kampaň. Teď se říká, že ten pan z Floridy, The Santis, myslím se jmenuje, že je velký konkurent, tak důležitý, aby vyhrál aspoň jeden z nich. No. No, no, no. Tak přátelé, pojďme dál, protože já mám tady pro vás ještě ukázku připravenou. Michael Canov se jmenuje, senátor jo, za starostové pro Liberec, nebo jak se to jmenuje. A ten byl hostem XTV teď v týdnu taky. Je to, možná znáte to jméno, je to takový unfun terrible senátu, jo, zlobivé dítě protože taky se nejde daleko pro nějakou rebelii, ten pan Canov. Tak tady v XTV poprvé, mě to musím říct bavilo s ním a to video už je taky na xtv.cz, hrneme to ve strašním fofru, jo všechno, ale podívejte se, jak to vypadá. Dvo, dvojité porušení ústavnosti a podle mého názoru je dost jednoznačné, pokud, ústavníc, pokud se stane, že ústavní to neschodí, tak mě to bude mrzet, velmi rád si přečtu to zdůvodnění, které to nastalo, ale osobně si myslím, že, že prostě osobně jsem přesvědčen o tom, že k tomu došlo právě z těch dvou důvodů. Ten to zákulisí nebo ty vnitřnosti toho, jak to celé probíhalo, včetně toho stavu legislativní nouze, máte pocit, že zatím mohlo být ještě něco jiného, než takzvaně bohulibý čin, aby se nazbíraly ty peníze, které ve státní kase chybí. Teď nevím, co myslíte tím, že by tím zatím bylo něco jiného. Jako... Třeba kšev Tak to mi nenapadlo. To mi nenapadlo, mě spíš v situaci mrzela jiná věc. A sice ta věc, že já jsem to zažil už po druhé, prostě do Senátu chodili představitelé jednotlivých stran a vlastně tlačili na senátory, aby ten zákon nevetovali. Ten návrh, co přišel. Jako to, to byla věc, která tam je vadila jako tam je vadila velice, protože Senát to má být komuna těch starších zkušenějších. A takhle se dostávali senátoři do role školáčku, které jejich třídní profesoři kárají a vysvětlují jim, jak mají postupovat. Jo. Já, jsem, já si myslím dokonce, že kdyby nedošlo k těm návštěvám z vedení stran tom senátu, že by senát ten zákon vetoval podobně jako minule už vodolal tomu nátlaku, když vetoval uh, tu novelu pandemického zákona. Mm -hmm. Ještě mi řekněte, jak to vlastně vypadá, když někdo tlačí na senátora? Já si se to neumím tu situaci představit. No vysvětluji jim, že prostě to je potřeba, že prostě jako, že prostě bychom tím potopili vládu, že by se tím vládě uškodilo, že by to bylo politicky špatné, netaktní a jako my musíme podporovat vládu a tak dále, když ji nepodpoříte, tak se vlastně proti vládě a tak dále. A já si myslím, že tak to není. Jo. Takže je to klasické lobování. No, víte, já to řeknu asi takhle, jo. Senát a sněmovna fungují buď to dvoutaktně, anebo jednotaktně. Dvoutakt, to je vlastně pro senát ideální věc, je opačné složení sněmovny než senátu. Pak senátoři jsou proti, jak to je všechno v naopak jsou oceňováni za to, že se nebojí a tak dál. Problém nastává, když je jednotakt. Když je sněmovna i senát stejně zabarvený. Pak se vlastně od toho senátu očekává, si, že vlastně nebudou překážet, nebo nic vadit. Ale právě v, té, v tom jedno tak to bych řekl, že ta role toho Senátu by měla být ještě důležitější. Aby ona vlastně brzdila jako věci, které nejsou správné, když ze sněmovny, přestože je vydala vlastně jako jejich vláda. Jo, prostě, aby se, aby prostě, prostě hodnotili objektivně všechno a neschvalovali něco jenom, protože to dala jejich vláda, ale pokud je špatně, aby se to nebáli vracet. Video s Michalem, Michaelem, promiňte, Canovem, senátorem najdete už teď na XTV, to je jasný. Jo? s pětikilem, tady píšou, Vilzonka nám prodlužuje život, děkujeme jen tak dál. Tak Cimper Camprovi, tady máte jo, velikoroce od Maneru, od Xavera, dojde to poštou a určitě napište na streamzavináčxtv.cz poštovní adresu. Petr Šulka, Dobrý den, nevíte, jak se daří panu režiséru Adamcovi? Nevím. Ještě jsem to chtěl nějakou dobu nechat v klidu a po velikonocích Jirkovi zavolám. Doufám, že se netrefím nějak nevhodně, ale zkusím to. No. Doufám, že dobře, samozřejmě. Jo? No, co si budeme říkat? Tak Renáta tady píše, jasně, díky Renáto. Uh, Jiří uh, Fafl, 138 kaček. Díky za podporu, Jirko. G G Georgis Fasulis. Dobrý večer. Nechápu, jak, a to je k věci teda, nechápu, jak v Praze ještě někdo může volit ODS. Místo předseda Zajíček před volbami zrušíme cyklopruhy. Primátor Soboda včera na Prima News. E, přibudou i cyklopruhy. To nevymyslíš. Použel, taková, taková je realita. No tak co se <laughs> Dominik Formánek, zdravím mistra, Dominiku díky. Prosím, kolik má stránek kniha Zločiny bez zbraní, píše Barbora Kabouškova. Barboro, to můžu posloužit. To můžu posloužit asi 239. Tady tak na konci zhruba nahmátnu. Tak, no. hm. Paní Lenka Nováková, co vám dala slepici, vám dá jinou. O, tak ani jsem nevěděl, že to je paní Lenka Nováková, tak paní Lenko Nováková, děkuju. Vy jste tady dneska na streamu se hlavní roli a tak jsem jí měl Děkuju moc, ale to už, chápete, za, to já, za, za takovou chybu musím být potrestaný. Já si ji zaplatím, ale děkuju za... Za účast vaši. No. Přátelé, urby et orby, co si budeme říkat? Já to vidím. Tady na to koukám. 4000 korun. Pane Xaver Wilsonova, 10 skvělý, pořád stejně jako vy. A jelikož to nejde odeslat, posílám rozděleně. No, bojím se, to, bojím se toho. Já tuším, pane Šmidrka, kam míříte. Jo? Ta teď teda přichází okamžik na tom dnešním streamu, který přijít musel, protože člověk něco plácne, že? A to špičkování naše s panem Holcem někdy prostě dopadne špatně, jo? což je tento případ. Kdo jste neviděli Vilezonovu, tak my jsme tam s panem Holcem v tom pořadu se tak trošku škádlili a říkali jsme, že by jeden z nás měl pronést poselství městu a světu. Samozřejmě jako jo. No a já jsem tam rozvíjel tu situaci, jak by to vypadalo a že tady otevřu okno jo, a kolegové dají kameru na první nástupiště a já promluvím jako papež jako z toho balkónu jo, a pošlu to. No a, do, a došlo k tomu, říká se si, a pan, a samozřejmě hecování pana Holce znáte, že a když by vám někdo poslal dobrý donate a kolik by to tak bylo, a řekli jsme si, že když někdo pošle pět tisíc, takže to udělám což tady zjevně udělal pan Šmidrkál, ale, ale za prvé před streamem nám tady poslala minka dvě, tak je, tak je, nebo poslal minka, nevím, nebo minko, nevím, jakého pohlaví je tady, minka 2, ale poslal donate 5000, příspěvek na Xaveru v Urbi et Orbi, tak vypadá to, že se tomu nevyhnu. Řeknu jako prostě proč jo, protože uh, já jsem si říkal, že to udělám, takže sobotu, neděli, nebudu nic dělat tentokrát, protože celý týden, jak vidíte, byl uh, výživný a teď spousta jako ještě jiných starostí a dotahuje se akce, akce k Saver jede a není to jednoduchý uh, úplně. Takže jsem si chtěl ten víkend nechat pro sebe, ale tímto jsem se toho zbavil, protože jednak tady Minka poslala poslala pět tisíc, takže se na nic dělat, ale hlavně, přátelé, to vám musím říct. My jsme dnes tady u nás v XTV natáčeli. Natáčeli jsme s paní Karol, potrženo se čteno, a krátce poté za stranu a za lidi. A mezi tím jsme měli asi tři čtvrtě hodiny přestávku. Jo? Kouřovou, rajská, vomáčka z rýží a tak. A z ničeho nic tady zazvonil někdo u dveří, jak jste velmi sympatický pán, který teda jako hlava jako bystrá, protože si přinesl na kartičce spousty a řekl bych velmi kvalitních námětů pro stream pana eh, doktora Pikory, jo, takže tu kartičku máme vyfocenou panu Pikorovi předáme eh, pán jako s velkým bylo vidět s velkým rozhledem, jenže on nepřišel kvůli panu Pikorovi, přišel a přidesl, říkal, viděl jsem vilozonku, dnes pět tisíc a já chci to poselství. <laughs> takže tím pádem v poledne, včera už bylo rozhodnuto, nebo dneska vlastně, v, pol, v, v poledne, v pátek, no tak pan jednatel vystavil příjmový doklad, že a tak, a pán říkal, že tím chce podpořit akci Xavier 1, nebo ten projekt, takže super za to, děkujeme. Ale už z toho nelze, uh, už z toho nelze utéct. Takže já se teď trápím zítra celý den. To budu asi nějak psát nebo přemýšlet, protože um, zase se, musí to být trošku sranda. Na druhou stranu je to taková citlivá věc tady kolem té církve a tak, což by mohlo um, někoho urazit a to bych taky nechtěl, protože pro spoustu lidí je to uh, požehnání papeže, jako důležité stěžení, že srdeční záležitost, ale zase na druhou stranu, co si budeme říkat, takové požehnání od Xavera, to je taky jako důležitá věc. Takže buď to, to zítra v podvečer, to no taky záleží na jedné okolnosti, ono nesmí pršet venku, jak mi bylo sděleno dnes kvůli technice, v tu chvíli, kdy to budeme točit nebo vysílat, živě možná, a nesmí tady úplně na prvním nástupišti stát vlak. Tak rozumíte, vlak nebo tlačíte, takže zodpovědní kolegové už zjistili jízdní řád tady toho, jak tady mě stává pod oknem, ten Leo nebo jak se to jmenuje. A, takže už máme časy a když ne zítra, tak v neděli a pustíme to hned po té, co dohovoří svatý otec. Když to bude blbý, když se to nepovede, tak to taky pustíme. <laughs> tak to taky pustíme, protože už jsem to slíbil. Je to typická provokace od pana kolegy Holce. Jo? Pustě si včerejší vyrozonovu, tam přesně zjistíte, jak k tomu došlo. A nedá se nic dělat, obětuju tentokrát dva dny volna, které jsem si chtěl nechat pro sebe tady této lekraci. Jo? Jak se říká hezky česky držte mě palce, ale vzpomínám si, když jsem v roce 2000, 2002 nastoupil na frekvenci 1, tak byl jsem tam pár dnů a naproti frekvenci 1 býval hotel a kavárna, kde jsme si tak různě dávali schůzky. A já jsem tam seděl po vysílání, jen tak jsem jako u kafe. A Patrik Hezucký, u vedlejšího stolu dával rozhovor nějaké novinářce. No. Patrik už tenkrát hvězda, že s Lošem Marešem a tak. A seděl u vedlejšího stolu, takže to nešlo neposlouchat. A um, vzpomínám si, uh, ona se ho tam ptala, tak jako, co teda je základem jako toho, že aby člověk mohl dělat moderátora na, v živém vysílání kdekoliv, no, v rádiu, v televizi a tak. A on jí tam říkal takovou moudrou větu, odpovídal pan Kolega Jezucký, kterou si od té doby pamatuju, a myslím, že v tom je hodně pravdy. A oni říkal té paní novinářce, to ještě byl v době, kdy ještě v Čechách byli novináři. On jí říkal, že základem je pro každého moderátora, co dělá živáky, naučit se snášet pocit vlastní trapnosti. <laughs> tak to už jsem se tak docela naučil. Tak, si na, tak, jsem si na to vzpomněl dnes odpoledne, když jsem si říkal, tak bude poselství, když to bude trapný, jak to vydržím, no pár lidí mi ty napíše, to bylo blbý a to, tak co, jako no. no. Ale chápu, pán, co za náma přišel tady dnes do XTV, tak zjevně muž, který se chce pobavit, tak jasný, tomu už se v té chvíli nešlo vyhnout. Minka a teď tady ještě uh, pan, uh, pan Šmidrkal. Tak. Skup CZ 1290 korun. Zdravý mistře Vilzonka je tady. Proslov doufám, bude zde příspěvek. Není to pěti litr, ale věřím, že se složíme na mnohem větší částku. Pán Skup se jmenuje Michal, my jsme si psali včera na. Na čem jsme si psali, Michale, na Instagramu nebo kde. A Michale, pošlete poštovní adresu, protože i vy dostáváte tady velikoroční pozdrav, manerovej, ale chápete, maner mají nejkvalitnější čokoládu na světě. I paní Karol to říkala. Jo, a to už je nějaká šarže. No, takže Michale, máte to tady, e, přijde vám to poštou, naše hodná paní produkční to. Um, ptala jsem se na stránky, kdy vyšlo druhé vydání. Kdyby vyšlo druhé vydání. Jo, takhle. Píše tady paní Barbora. Rozumím tomu, děkuji Barboro za vysvětlení. Tak um, pan Šmidrkal píše, myslel jsem to stejně, je to prostě jen podpora. Pane Šmidrkala, díky, díky za to. Vy jste tady hvězdou dnešního streamu, takže pane Šmidrkale, vy ještě dostanete tady zločiny bez zbraní. Zakázanou knížku, velká vzácnost. Doufám, že to chudák paní produkční teď všechno tady pobere, co jsem tady to teď dneska není tak složitý. A propo, říkal jsem paní Karol, potrženo sečteno, tak pojďme se podívat pro jistotu, abyste viděli, jak jsme to dneska s paní Karol natočili hezky. Taky už je to na XTV, jo, takový hezký pořad na celý Velikonoce, můžete si to dát kterýkoliv den, zejména pro ty z vás, co máte verzi premium pro ostatní, to tam bude v pondělí, v úterý. Zcela zdarma, pravda, s reklamama a v trošku nižší kvalitě, ale takový je život, takový koloběh dějin. Ale podívejte se na ukázku. A je tady. Ne, ne. Profesor. On věděl, že o něm mluvíme, tak se tu objevil. Nikdo žádnou cenzuru v České republice nechystá. Máme ale právo bojovat s nesprávnými názory s puškou v ruce, s ohněm v srdci. Ano. <laughs> <Já> se... <laughs> Konečně to z něho vypadlo omylem. <laughs> já se pamatuju, jak jsme si z něj tady dělali opakovaně legraci kvůli tomu kvádru, že všude nosí kvádro, že nosí kvádro i na malování, i když je na houpačce, i já nevím, na ryby, nebo tak nedej proso. bože, v jakých ještě životních situacích nosí kvádro, že. Ale teď on se nám úplně slíknul do naha, sice nechtěně, ale je to tam. No on, on se tady. nám obnažil. On? Celou dobu jsme od představitelů vlády poslouchali, že to není o názorech, že bojujeme proti dezinformacím. A vy už víte, protože tady seděl pan Zdechovský, že dezinformace je opakem informace. Chudáček, tomu <laughs> už to zůstane, tomu Zdechovský. Dobře mu tak. A teď najednou nám pan prezide, pan pan premiér vypálil tu pravdu. Není to o žádných dezinformacích, je to prostě o tom, že nám vadí některé názory a my s nimi budeme bojovat, protože přece jsme pro tu svobodu a demokracii. Je to tak? On vlastně mezi řádky říká: Máte názor, čekejte tlak. Tak on to a... neříká už jenom mezi řádky, když si vzpomenete po prezidentské volbě, jak tam děkoval demokratickým voličům jako kdyby ti ostatní, ti, kteří nevolili Pavla Nerodovou a tak dále a tak dále, byli nějaký nedemokratičtí voliči, tak to byl takový první stupínek, no a teď už se teda uh, odvážel na další stupínek. Když si tu druhou větu přečtu, máme um, um. ale právo bojovat s nesprávnými názory. A vezmu si do kontextu, věsky um. říkáte tu skutečnost, co provedla paní Černochová s tím panem Svobodou jak musel odprosit uh -huh. a libavá a tak. Ale možná to časem přitvrdí, zvlášť u nějakých velmi rezistentních jedinců, jako jste třeba vy. To bude bojit. Rezistentní? Hm? Co to znamená? V tomto kontextu. Jako... No to znamená, jak jste říkal, že si budete stát na svém a neodvoláte. Hm? Ani na hranici? Už budou zapalovat? No to já nevím, to si musíte rozmyslet vy. Protože no, Mno potom, když to čoudí, tak člověk odvolá ledacos. Novodobej Jan Hus je v této zemi jenom jeden. i starodobej. No, tak žij, žijící a, a žije v <laughs> A vidíte, to je na tom zajímavé, že s takovými lidmi pan premiér bojovat nepotřebuje, přestože je má ve vlastní straně. Úplně nové, podtrženo, sečteno, už je na světě, přátelé. takže pokud ten pořad máte rádi, tak vy, držitelé Premium, si ho Vy, kteří Premium ještě nemáte, Premium verzi na XTV, tak si kupte. Je to ta věc, která tomuto projektu pomáhá vlastně ze všeho nejvíc. Jo. Tak to berte i tak trošku jako prozbu. Tady jako už jsou velmi dotazy k věci. Jo. A Libor Petřek píše, Pane Xavere, v kolika jazycích to poselství bude? No, to bylo první, na co se mě dneska ptal soudruh jednatel tady. Jo, to, já nevím, v kolika ti to dělá ten eh, papež, ale eh, dnes, jak přijdu domů, tak si pusím, doufám, že to najdu na YouTube, ty některého poselství a eh, no, tam musí být v pár jazycích. No, tak v ruštině to dám, že? No, jsem na, na základce ruštinu, tak aby ne. Xavere, palec nahoru vám i panu Holcovi, paní Karol, píše Zdeněk. Jo, díky, díky. Jestli můžu ještě k těm třicátníkům, proč je nezajímá, že se za 30 let neudělal pořádný obchod Prahy jasný. Ale to už jsme probrali. Jiří Fafel píše jen tak dál, moji Xaverovci, <laughs> díky za to. Uh, a cimprt sam ještě omlouvám se cestujícím na prvním nástupišti, omlouváme se cestujícím na prvním nástupišti, že jim ujel vlak, ale poselství excelence Xavera bylo přednější. Za hodinu vám možná pojede další, ale to je dobrý, to je dobrý. No máte z toho tady prdel, já tomu rozumím, já tomu rozumím. Jan Vodrážka píše, doufám, že při vašem velikonočním poselství budete mít také tu krásnou velkou čepici na hlavě krásnou velkou čepici na hlavě, co to znamená, jako, že bych měl jarmulku, jak má ten, nějakou, no. Já si můžu vzít jenom ten klobouk, který máme ve skladu, co jsme na fotce za stranu a za lidi, ale to uvidím, co tady kolegové, jak dlouho si tady s tím se mnou budou chtít hrát. Tak, hmm. Jo, tady diskutujete mezi sebou, už tomu rozumím. Možná esperanto, píše <laughs> Vladimir Šmidrkal, možná esperanto. Ale jo, tu no tu mitru, co má papež, No, mitru tady nemám, kde bych ji sehnal. Tady píše Minka dvě, a. Uh, a Jerená Hrobská, no prosím vás, to už Ano, alež tady píše k v klobouk, jasně, no tak klobouk na to vytáhneme. Nemůžu úplně zase toho svatého otce kopírovat úplně ve všem. Tak, přátelé 22.14, pěkný čas. My si dáme teď poslední ukázku a, a ještě předtím vám řeknu několik důležitých. Věcí, že ještě vůbec nevím, kdo bude v neděli hostem. Protože všichni jsou o těch velikonocích pryč, tak je možný, že host nebude, nevím ještě, zkusím třeba ještě někoho po Skypeu, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Jan Vodrážka píše ještě přesně, jako má papež, když už Xaver bude mít svůj papa mobil. <laughs> to mě nenapadlo, nenapadla tato souvislost. No, Poděkuju teď partnerům tohoto streamu a tohoto kanálu celého, protože co by jsme, že by byli bez takového maneru, maner, jo. Manér, tady mám dárky pro všechny dneska nejplnější a nejochotnější, do nejtaře Mrkněte na jejich stránky, na ten e-shop Maneru, protože tam mají strašně dobrý teď velikonoční věci. A jak tady říkají všichni, mají čokoládu úplně skvělou, hlavně mléčnou. Jo? Tak to doporučuju, no jinak manerky samozřejmě znáte. Děkujeme Grand Café, protože už příští týden v pátek, příští týden v pátek, bude finále té velké soutěže, kterou jsme nakonec trošku protahli. O tenhle ten krásný kávovar, co je za mnou, ještě pořád jako máte šanci. A... Doktor Ramléza mě píše, pane doktore uh, Freeling Grus nebo grůz, vás zdravím, uh, jarní pozdravy, pane doktore, potřebuji s váma konzultovat, takže kdybych vám mohl zavolat zítra, potřebuji s váma konzultovat uh, Urbi et Orbi moje, no, aby to musí být formálně dokonalý. A vy jste jediný, kdo mě v tomto zachrání. Kdybyste mi napsal nějakou hodinu, kdybych vám zítra mohl zavolat a neobtěžoval vás, nebo co nejméně vás obtěžoval, byl bych moc rád. A ten nápad, co tady píšete, je skvělej. To možná učiním. To je pan doktor Ramleza, který nám často tady zachraňuje, uh, uh, zachraňuje prostě streamy. Jo, to vám někdy vysvětlím. No. Vyhlásíte také e, milostivé léto nebo vyhlásíte kladku, si kladku, na naši fialovou vládu, <laughs> Lubomír Chládek, nevím, moc tomu nerozumím. A, takže Grand Café ještě na xtv.cz, když jdete úplně dolů, tak tam zjistíte pravidla ty soutěže, jak říkám, jsme ji trošku protáhli a příští pátek bude velký finále. Někdo prostě to dostane. Poselství, cože Ondra, 63 jazycích? To dělá ten papež? My God. No, pane doktore, Ramlézo, už vidím, že zítra vám budu celý den telefonovat. No, tak to se mnou vydržte. Ale Ondro, to jste mi teda zarazil, no tak je 63, jako. Ale on to má určitě foneticky napsaný, to je jako, nevěřím tomu, že to dá jako spatra, No nevím, ale chytrý pán to asi. Tak a když jsme u těch partnerů, poděkuji ještě pletemesi.cz. Vy, kdo posloucháte rádio Xaver, tak to tam často slyšíte. My, kteří pleteme, se velmi málo pleteme, jo, málo kdy a pleteme si CZ jsou našimi skvělými partnery a já mám v hlavě, Další soutěž, spleteme si.cz a přemýšlím, že se s Danielem spleteme si, e, telefonujeme a spleteme a něco domluvíme. Tak. Jirena, e, papež se chystá odstoupit ze zdravotních důvodů, no, tak to už tady bylo, že? Ale já mám pro to pochopení, no, tak ne, prostě něco jiného. Takže Jan Vodrážka píše, takže 67 x 2 tak Saver a XTV přejí pěkné velikonoce. Nikdo neuposlouchá. Představte, že to bude... A on tam říká ten papež, v jakým jazyce to říká momentálně. No já to budu dneska studovat, přátelé. A ještě si potom pustím na Netflixu dva papežové, můj oblíbený film. Jo s Anthony Hopkinsem, určitě jste někteří viděli, takže skvělé. A partnerům jsem poděkoval, mimochodem připomenu, že XTV je partnerem i této knihy, který je zakázaná kniha. Jo. Na Aukru se ji někdo teď vydražil eh, před pár hodinama za 2600 korun. Objeví se posledních pár kusů na e-shopu CZ krátce. Po velikonocích. No, a ještě není konec. Ještě vám chci pustit e, za stranu a za lidi, protože to jsme s péčí a láskou tady natočili dnes odpoledne s paní Karol. Byla tak, e, jak ona teď přišla po té nemoci, jo, tak je tak podezřele v dobré náladě. E, paní Karol, doporučuju, všimněte si, co ona to má kolem krku. To se tak třpitilo, bez tak tam má diamanty jo, nějaký, nebo aspoň šmuky, ale vypadá to moc hezky. A vy, kdo se těšíte na náš pořad za stranu a za lidi, tak ten vypustíme ven, už je natočený, abyste věděli, jo, někdy během víkendu a musím říct, že Karol byla dneska ostrá jako žiletka a ten nový díl za stranu a za lidi, si, prosím vás, raději nepouštějte vy, kteří se počítáte mezi slabší povahy. Mohlo by to dopadnout uh, jako minulý týden s těmi zadními vrátky, jo, to chápete. Ale um, dopadne to dobře. Podívejte se na ukázku. Vždyť pro ní jsou to ti dezinformátoři. No to až teď. F, já nevím, fašisti, nacisti, co všechno se ne, teď objevuje ne, za nálepky. Ne. To až teď, to jí potkalo až teď, mm. jak jí to na jednou okolnosti, kterým on ani sama nerozumí, vyšvihli nahoru. Vlastně omylem. To jí potkalo až teď. Ona ještě před pár lety byla normální Prostě. Prodavačka telefonu. Dobrý den, no, no, chcete Ericsson mm, nebo Motorola? Máme tady jablíčko šestkový na kouslí. V pohodě, byla normální jako každá jiná. A teď se s ní zatočil svět, vyplivlo jí to, tak to by zatočilo i s váma, paní Karou. Nemyslete si, že jste lepší. Nezatočilo. Zatočilo? Nezatočilo. Ve chvíli... Já bych nikdy nikomu neradila, ať plete svetry, teď já sama to neumím. Ale jasně, ale vy byste, já vám to říkám na rovinu, když by vám dali služební auto s řidičem, to byste přijela sem před XTV, šli bychom točit, vy byste měla nos nahoru, žádný, že byste se malovala na hajzlu na chodbičce, A... jako měla byste na to paní, Měla byste asistentku a asistenta na PR, a oni mi řekli, a vy byste jim řekla, co tam mám, do dneska říct. Mm -hmm. A oni by řekli, víš co, řekni, že si mají plesvetry. Ani byste nám neodpověděla na pozdrav, ani mm -hmm. kafe byste si s náma nedala. A byla byste stejná jako ona. Je, pojďte to vyzkoušet. Dejte mi auto s řidičem, vizážistu, PRistu a takhle mě vozte a vyzkoušíme si to. to je jednoduchý. No, zabojujte super. trošku. Jak zabojujte? Vy mě to dejte. Zep... Uděláme pokus. Zeptejte se paní Drtinové, jak se stoupá zůru v české televizi. V té politice je to podobný. No to jsem slyšela, no, tak. jak se to tam dělá. No. Tak dokud jste mladá? To už jsem prošvihla. To jsem měla ale... začít před 30 lety. Už mají děcko ještě. Ježíš Maria, já... někdy, když jdete sama na vlak tady, tak já říkám, jestli pak ta holka trefí na správný nástup. <laughs> No, ne, opravdu, vy jste ještě velmi. jako máte život před sebou, dejte na mě. A teď, když jsou ty křesťanské svátky, tak já jsem taky na měko, takže vám to ještě v rámci té zpovědi tady. Uh, věci jinými z... slovy, auto nebude, abych to zkrátila. No, tak musela byste pro to něco udělat. To není nikdy zadarmo. To není, že si to tady tak řeknu jenom. Buď to musíte být chytrá nebo povolná. Aha, a pekarová byla co, prosím? Nekomentuju to. No nekomentujete to, to znamená, že to víte, ale. Já to ani nevím, raději. Paní Karol, jestli mě chcete dostat na Libavou ještě dneska, abych šel odprosit, mm. tak mě Pokládajte tyto provokativní otázky a já tam prostě nakonec strávím velikonoce kvůli vám. Mě by se líbilo, jak byla reportáž psaná na obráce, tak teď je reportáž psaná na Libavé. No a měl bych velikonoce, kopřiv bych tam měl dost. Hmm. To, to je Těma by vás možná i šlehaly. No, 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 no. Tak já bych toto jako ponechal. A navíc jako Vlastně proti paní Pekarové nic nemáme. Hmm, a to by mohl být nový trest. Pamatujete si na to, jak se tady před časem šířila ta kultura poklekávání před černochy? Jak bílí lidé klekali před černochy, aby se jim omluvili za tu bílou nadřazenost. Tak teď by mohl být nový trest pokleknutí před ukrajinským vojákem. Za stranu a za lidi během víkendu najdete na tomto kanále ve zvukové podobě a pokud to chcete vidět takto, jak jste to viděli teď, tedy s obrazem, pravda, jako uh, paní Karol je hezká na pohled, ale jestli, no, tak to je jedno. Ale jestli to chcete vidět tak, tak uh, je. Vám ještě přečtu. <laughs> tak to najdete na xtv.cz. vás, to je zajímavé, jak někteří lidi. Píše mě paní naše hodná produkční Andrea, jo, která prostě, jo, ty je typicky tak neštěstí druhého potěší. A Andrejka mě píše, Lubošku, ty jsi nás pobavil. Chudák slepička, směju se ještě teď. Oni se já za to smějou. A paní, paní produkčně dobrotivá žena, Uh, bude tady vyhlížet z okra grizlíčka, jo, prosím vás, mám na to svědky, grizlíčka, který slíbil, že přijde, slepičku vyzvedne a, ještě píše něco Andrea, ale, vz, ale, <laughs> ale vzalo tě to hodně, viď, to je vidět, no tak aby ne, prosím tě, Andělko, moje zlatá, no to koho by to nevzalo, takže, no ale už se to tady nějak jako, někdo to slepí, tady paní Nováková údajně skazuje, nemyslí, jestli to ta, Jestli to není jen tak někdo, kdo mě chce potěšit, slibuje, že pošle jinou, no, tak stane se. Ale jestli tě to pobavilo, já si zjad. jsem rád za to. Aspoň musí být sranda o Velikonocích, takhle, ne? Tak Zoro ještě tady píše, přeji veselé Velikonoce vám i celému kolektivu. Andělko, vidíš, k nám přejou tady uh, celému kolektivu, vážený panex, ks, veselý ksavere. Vaše streamy zrají jako víno a kniha Zločiny bez zbraní číslo dvě. V knižním klubu zmizelo zdůvodnění, proč je nedostupná. Oh, vidíte, jak on na, to, on na tom něco bude. Tak, přátelé, já uvidím, jak to bude z nedělí. Naběhnul jsem si na vidle z Urbi et Orbi. Upozorňuji vás, že já pocit trapnosti s snáším lehce ale mnozí z diváků třeba si mohou myslet a, a budou tady psát, potom prostě mě bylo trapně za vás, nebojte se, mám výborného konzultanta, pana doktora, eh, Ramlézu, tak pana doktore, zítra volám, už díky za zprávu. Vám všem přeju pěkný Velikonoce, byť pro mě to jako nic moc, ale kdo chce, jo, tak to pěkně oslavte něco dobrýho, že a tak. Já díky tomu slibu tady strávím ty Velikonoce v kanceláři, ale na druhou stranu i kolegové kvůli tomu zrušili nějaký program a budeme se snažit natočit. Doufám, že tam nebude na tom nástupišti někdo stát a dělat si z toho legraci, ale... Uh, uvidíme. Irena Hrobská ještě píše, prožívejte krásné jaro, veselé s legrací, humorem a vtipem. Těším se na Urbi et Orbi. Uh, veselé velikonoce, trapné to nebude. No, když byste měla pravdu, Ireno, alebo jenom částečně. Uh, přátelé, dnes je, ještě, no, ještě tady píše, stopy pět, uh, pět liber. Dobrý den, se na tom pravdy, že vlastně nejde o 300 poboček uh, pošty, ale o 30 objektů, které chce někdo získat. No, co je na tom pravdy, nevím, to nevím, ale za vším hledej prachy a nezapomeňme, kdo řídí ministerstvo vnitra, kam spadá Česká pošta a že je tady taky nějaký pan mafiozo Redl, který řídí ministra vnitra, pravděpodobně, jak jsme pochopili v minulých měsících. Takže já bych to nevylučoval a rozumím tomu, že si to mnozí občané, přinejmenším, mohou myslet. Ruku bych do ohně bych za tyto lidi nedal ani omylem. Přátelé, dnes je 7. dubna, 7. čtvrtý, 2023, 22 hodin a 28 minut a my se s vámi loučíme, tedy celý, celá posádka. Tedy já a pan kolega technik Pepa, který se tak škodolibě, jo, to mě mrzí, smál tady smrti mé oblíbené slepičky. A já vám teď řeknu poslední dvě slova. Dobrou noc!